Vítajte na Cibulafeste, letnom multižánrovom festivale len kúsok od českých hraníc. Keďže ide predovšetkým o vystúpenia slovenských či českých hudobných skupín, na pomoc som si zavolala kolegyňu Teresku z druhej strany Moravy. Ahoj Tereska, vítaj v Holíči. Zdravím tě na dálko a zdravím taky všechny slovenské a české diváky. Jak už si říkala, Cibulafest je takovou společnou akcí Slováků a Čechů, která v tomto roce otevírá své brány už po desáté. Organizátoři si pro své návštěvníky připravili bohatý nejen hudební program. Holíčské letisko sa stalo tradičnou súčasťou trojdňového festivalu, na ktorý si našli cestu tisíce návštevníkov. Organizátori nenechali nič na náhodu a ponúkli ľuďom rôzne možnosti na oddych či zábavu. Pripravené bolo stanové mestečko či motokemp s hygienickými zariadeniami, atrakcie v podobe kolotočov či netradičné hry a aktivity. Nechýbalo samozrejme množstvo stánkov, nielen s občerstvením. Ja by som povedal, že na to, že boli teraz 3 dni upršané, tak nám počasie krásne vyšlo a myslím si, že aj návštevníci sú spokojní so všetkým. No a uvidíme dnes, čo vyvrcholí na Alphaville. Skupiny tu máme vlastne už niektoré, ktoré už u nás vystupovali, čiže preto sme to poňali aj tým spôsobom, že máme 10. ročník, tak sú tu, ja by som povedal, že za tých 10 rokov tie najlepšie kapely, asi čo sme mali. Prečo ste sa rozhodli prísť tento rok na Cibulafest? Protože jsme ještě nikdy nebyli na žádném festivale a protože to máme nejblíž jak kdyby Hodonínu. A v sobotu se tady nejvíc těšíme asi na Kaliho, Adise a Myself. Asi tak, no. Jako já bych asi nedodala nic víc, protože říkám, první festival je to náš a na Kaliho se asi těšíme nejvíc. Takže víc se spíš těšíme na tu moderní hudbu tady, no, jakoby v tom cool, v té cool zóně. Lebo to tu každý rok žije, neskutočně a je to tu fakt dobré. A na čo sa najviac tešíte? Teším sa, no momentálne dnes na Medial Banana a zajtra na Nerieš. No hlavne kvôli Horky, že Slíže a Alphaville, to je asi najlepší program podľa mňa. Najlepší program týchto troch dní. Asi áno. A hlavne je tu stretneme kamarádu a dobrých ľudí a je tu vždycky dobrá atmosféra. A je to blízko a lacné a... Super, to tady je. Na dvoch pódiách sa počas festivalu vystriedala takmer 60 slovenských, českých a iných zahraničných hudobných interpretov. Štvrtkový večer patril najmä Kolárovcov a Horky, že Slíže. Piatok si najprv fanúšikovia dobrej hudby mohli vychutnať českú folk country kapelu Jelen. A celý svet ti říká, co se smí, když máš mlčí srdce a hlavu psí. Roots Music vlastně nám přišel takový nejbližší tomu, co děláme, že vycházíme z nějakých kořenů populární hudby a to si myslím, že jako univerzální hudební jazyk po celém světě, čili nás inspiruje všechno od české folkové scény až po americký písničkáře a konec konců i věci na jiný, na kterých jsme vyrostli, takže rock, hard rock, rock and roll, bluegrass, blues, všechno prostě. Bereme si tu inspiraci, kde to jde, nasáváme ji a pak vlastně ji přetavíme v ten náš styl, v to, co je jelen. A přijde pár slů, co povolení. Nikdo je nepočítá, nikdo je nepočítá. To tady krásně má to atmosféru, je super, že vlastně my jsme hráli relativně brzo dneska a lidi reagovali úplně, jak kdyby to byl večer rozjetý kotel, takže super, dávali nám energii i v tomhle vedru, který dneska je, což je super, že neprší, ale nám to vraceli a fakt to, ta atmosféra byla skvělá. Po nich nastúpila skupina Doga, ktorá svojimi hardrockovými pesničkami v horúcom počasí ešte viac rozpálila publiku. Hráme strašně rádi pro festival ve publikum, jelikož je to zase ve větší míře, ale trošku nám chybí ten kontakt s fanouškama, jelikož ty bariéry jsou přece jenom kvůli bezpečnosti trošku dál, takže má to svoje kouzla, ale svoje i nevýhody. Jako no. My v podstatě jako kapela, všichni muzikanti, pocházíme od černého řemesla,
jako zámečníci a podobně mechanici, opraváři, takže my k tomu máme blízko a my jezdíme 30 let horem dolem, jezdíme 80 koncertů ročně, takže občas si tak připadám jako dělnice rock'n'rollu, že na některých těch štacích ani nejsou sprchy, takže my prostě tak, jak dohrajeme, spočtený špína, vyjdeme třeba na další štaci, což je třeba zrovna dneska, ale to nemyslíme zlem, protože ty festivaly prostě to nejde jinak udělat a tak si připadáme, tak to je. Najväčším lákadlom a headlinerom Cibula Festu bola populárna nemecká skupina Alphaville, ktorá už raz toto podujatie pred 4 rokmi navštívila. Kapela zahrala nesmrteľné hity ako Sounds Like a Melody, Big in Japan či Forever Young. Práve názov poslednej pesničky, Buď navždy mladý, bol zároveň aj motom celého festivalu. Posledný deň sa na hlavnom pódiu predstavili ďalšie známe skupiny ako Hodiny, Z oči v oči, Škvor či slovenské hudobné stálice Gladiátor a No Name. Výborná atmosféra, bohatý prísun energie v podobe chutných jedál a osviežujúcich nápojov, zábavné, ale netradičné atrakcie, ale hlavne výborná hudba. Toto sú dôvody, prečo má Cibula Fest pevné miesto na scéne slovenských letných festivalov. Mohlo by se zdát, že po skončení akce si organizátoři mohou konečně oddechnout, ale opak je pravdou. Začínají schánět interprety a vylepšovat program na další ročník, aby mohli návštěvníkům poskytnout opět kvalitní festivalový zážitek. Z Holíče Tereza Nádvorníková a Natália Valachovičová. Čaute, my sme z Malých Levár a pre televíziu Vývar pravím, že je to dobré. Pivo sa dá, na zdraví. Na zdraví. Čauko. Všetkých.